to bleed! Můžeš tam jít? To je vohňák, ty vole. Ty děláš prdel. Was? Endlich. Dělej! Ah, ty buziko. Ty vole, jak tam mám projít, vole, abych bouchnu já teďko, ne? Tak nabíj a drž píču. Ne, proč? No jo, drž hubu. A tam hučíš, vole. Není možný. O! Down. Pull back, people. Du hast doch ziemlich nie aus. Tady dole, vole. Já nechci ale do vody, no to je píčos. Ah.
Ne? Nechápu to, proč tam skáče. Kdo tam byl? Mi řekni, kdo tam byl? Jaká kunda? Není možný. Pro jednoho je to málo, pro jednoho je to těžký. Už sám? Jo.
Ja. Ale ľudia sa ide. No!
dvakrát, kromovo. Pičo, můžeš jít normálně, kurva. Sračko. Počkej, zkusím ještě něco. Come on, everybody! Pojď, son of a bitch. Prostě komend, já. Prostě komend. Já ti mám komend, pojď. Brečíš, vole. Vás? Oh, tu bude C4. Oh. Tak to jo. Tak to je shit. No, to půjde normálně s tou. S Bugatkou, se tak to. Tak to nověhni. Yeah.
jsem se vyjel k letišti tady. Ty vole, tak se převrátíš, jak to je bába. To je pomalý tuto narazí. To vybuchlo do píči. Tamhle je to auto. Aj, to ještě jste. Kde jsi? Hore. Proč to se učí?
Pas? Uchylára za srvy? Dělej, jeď, vole. Oni. A čo, tyhle zasaláme za šunkou a s chlebem a máslem a... A nebo jezdí košťata, vole. Chlupatý. Dřevo. Jdeme za dřevem. Sorry. Jsem vás neviděl, ty. Vyboche, chvíle. Salátovku. Hát mal. Drž hubu, už mi jde. Pojďte se sejmu. Tak. Hey, you stalking me or just really, really into your new job? Jsi prostě dřevo. Dřevo. Třevo, třevo, třevo. No, to to já nevím, tyma. A to zkusím. Mám mě bohu brná práce od helikoptery, ale... No, uvidíme. Noj!